A zdravím všechny Minecrafťáky, vítejte u 18. dílu Minecraftboxu, jmenuji se CZ a dneska to bude druhá část segmentového displeje, který si dneska už trošku zprovozníme, že minule jsme si ukázali zapojení segmentů a dneska už si ukážeme takovýto jádro toho segmentáku, kdy vlastně budete mít tlačítko či páčku na jedno číslo. Takže po dnešku tohle všechno budete mít. A ještě bych se vyjádřil k pár věcem, že třeba opět vidíte, jsem na svém testovacím světě, od minula se to tu trošku změnilo, něco jsem stavil, nějaký menší projektíky, nevím moc, snad vám to někdy ukážu. A další věc, k minulém dílu se stahují takové dvě trošku podstatné věci. Spoustu lidí mi psalo s tím, že by to udělalo líp, že by to udělalo menší, že by to udělalo tak a tak. Ale prostě musíte brát ohled, já si samozřejmě vážím všech těch rad, jsem za ně rád, ale musíte si uvědomit jednu věc, že já to potřebuji udělat jednak přehledný a jednak srozumitelný pro nováčky. Já samozřejmě chápu, že tohle by šlo udělat dvakrát menší, že by to šlo udělat dvakrát líp, ale prostě potřebuji to udělat tak, aby to pochopil každý a nejenom ten, co fakt se o Redstone zajímá, takže to pochopte. A další věc, určitě spoustu lidí si všimla v minulém díle, že tam byl trošku pošupnutý zvuk. Bylo to samozřejmě softwarem, takže teď jsem se ten software změnil jsem ho jednak a jednak se s tím budu trošku víc patlat, tak doufám, že už to dneska bude v pohodě, pokud ne, tak se znovu omlouvám. A ještě taky díky za ty rady ohledně single player commands, páč já jsem ten single player commands vždycky jsem ho používal jenom na time day a tak a teď jsem zjistil, že i když vlastně lítáte, takže i shiftem se klesá, to jsem vůbec nevěděl. To fakt jako díka. Nevím, proč jsem si toho nevšiml, ale fakt prostě jsem si toho nikdy nevšiml. Dál taky jsem si nabindoval nějaký klávesy, takže pokud uvidíte, já nevím, fly off, fly on, tak to dělám přes nabindování. Jenom připomínám pro ty úplně blbý, že tohle je mod jménem Single Player Commands. A to bude asi tak všechno, takže pomalu se můžeme vrhnout na tu samotnou stavbu. Od minula jsem si tady rozdělil takhle to vedení, natáhal jsem si tady repeatery, samozřejmě nepočítal jsem to, jak jsem říkal minule, já dosah redstone moc nepočítám, naflákám repeatery kam se dá, samozřejmě pokud je to možné, že jo, u segmentáku se se zpožděním moc, nebo aspoň v tomhle případě moc patlat nemusíte, ale v nějakých projektech, jako je třeba dále ten, tak tam už opravdu musíte počítat každý redstone a každý repeater, protože tam je to zpoždění docela, jak to říct, velký problém. Takže tak, a ještě minulá jedna věc z minulého dílu, a to si toho opravdu nikdo nevšim, a to je vlastně to, že tady, jak mám napojené ty tři segmenty, takhle, tak jak jsem je měl napojený takhle, a to je vlastně blbě, protože my, když si to ukážeme tady, tak my ty segmenty máme napojené takhle, že když tam jde prout, tak no, signál, tak jsou to určitě zaslí a to je v pořádku. Jenže, jak jsem říkal, tak pak, až to bude nějak hotový, tak plánuju, že ten display takhle obestavím, že jo, no a já když bych ho takhle obestavil, tak se mi to zruší ten dosah signálu vlastně napojení na ty torče. Takže já to musím udělat systémem trošku jiným a použijem na to repeater, vidíte, je to prostě, nefunguje to, no, nefunguje to. Takže to bylo špatně a nikdo si toho nevšiml, takže hlavně si všímáte ptákovin ostatních, ale tohle si nikdo nevšiml. Ale ok, takže vlastně to jde vyřešit jednoduchým způsobem, já už jsem to tady připravil na těch dvou segmentech. A je to vlastně tak, a to ukážu na tom horním, že takhle se to si, za to si dáme repeatery, na to si takhle navedeme redstone, že jo, pomocí updateu 1.7 už můžeme repeatery napojit takhle, dřív by to samozřejmě nešlo. A tady ty bloky jsou tady z důvodu, že jo, kdybych to měl takhle, tak by se mi tu ten segment spil s tu těma, to já nechci, takže to takhle přeruším tím stonem, jasně. Že vrhneme se dál, takže co teď uděláme? Já si tady asi označím ty segmenty, že jo? A ještě co jsem chtěl říct, tak dneska to budu asi hodně přetáčet, že prostě, že jo, já tady budu dělat hodně těch úkonů na všech těch 10 segmentů, 10 segmentů, 7 segmentů. A pak pro 10 čísel, takže by to bylo strašně stereotypní, že jo? Tak já pak třeba ukážu systém těch dvou čísel a pak zbytek přetočím. Takže pokud to někomu vadí, tak se ráč, ale prostě aby to zase nebylo hodinový, tak to udělám takhle. Takže teď úplně pro začátek si označím ty segmenty, abych věděl, co je A, co je B a tak. Tu
udělám tak, že si sem dám takhle sound. Pěkně takhle. A teď si to pojmenuju, takže teď asi bude první díl, první část toho přetáčení, takže simsalabim. Tak jsem zpátky, takže pojmenoval jsem se tady ty segmenty, samozřejmě musíte koukat na to, jak máte zavedený, jak máte napojení tady to vedení na ty segmenty, že tam po té tabulky, podle té tabulky těch názvů těch segmentů si to zjistíte. A já teď furt přemýšlím teda, jestli udělám jednu takovou nepodstatnou věc, ale pro začátečníky a pro samotnou přehlednost úplně geniální, a to chci udělat to, že takhle ty segmenty, samozřejmě teď je nemám podle abecedy, teď je nemám postupně. A já bych si asi mohl přeházet podle abecedy, aby to bylo nějak, aby to nějak vypadalo. Takže ještě jeden krátkej, no krátkej, ty bomby asi další, ale opět si to přetočíme. Tak, zase jsme zpátky, já jsem si to tady jenom přeházel, ještě jenom teda připomenu, že je to vlastně z toho důvodu, aby jsem to pak měl přehlednější, že opravdu tohle byl úplně zbytečný krok, vlastně byl to jednoduchý krok, a možná to vypadá trošku zmateně, ale prostě já jsem tady měl, jsem si prostě ty signály zpřeházel tak, aby šly podle abecedy, pak v tom samotném jádru je to myslím dost velký pomocník, protože pak nemusíte furt chodit potom pod. Jako je to fakt, když jsem stavil segmenták poprvé, tak jsem to taky udělal. Začátečníku to taky doporučuju. Pokročilý to dělat nemusí, ale je to samozřejmě na vás. Takže já si ještě tady teda udělám redstone a teda. Jo, ještě bychom samozřejmě měli vyzkoušet, jestli samozřejmě na to tam vůbec došáhne. To furt doporučuju takhle vyzkoušet, protože pak když někdy zapomenete na repeater, tak jsou z toho akorát zbytečné problémy. Tak a tady už vidím, že třeba tady mi to nedošáhne. U segmentu A. Takže třeba se mrskneme repeater. Jo, to není segment A, aha. Aha, to jo. Ne, taky. Čka, takže tady mi to nedošáhne. Kde ještě? Tady taky někde, tady. Tak ještě sem flákem repeater. Tak, jo, ještě tady. Takže to uděláme. Tady, tak, teď by měly být všechny torče zasnutý. A nejsou, takže to znamená další. Opravdu tohle je potřebný krok hodně, protože opravdu pak, já mám s tím zkušenosti, prostě člověk to celý zboří, znova to postaví a pak zjistí, že jenom prostě zapomněl na repeater. Takže tak, takže teď už budou všechny zasnutý. Speed. A teď se můžeme dostat k samotnému kroku, teda už k tomu jádru. To je podle mě nejdůležitější vlastně takovej nejdůležitější věc na celém tom displeji. Že? Samotný displej může být z čeho chce, ale to jádro, nevím jestli by šlo vymyslet jinak. Je to samozřejmě princip už světově známý. Je to princip světově známý, jako hodně lidí ho používá, já jsem snad neviděl segmenták bez toho jádra. Někdo psal, že už přišel na to jak, ale nedělal to tak, nevím, takže tak. Co ještě jsem, takže ještě takhle, teď doporučuji jednu věc a to znegovat si každý ten vstup, sakra. Je to z toho důvodu, že vlastně teď ty torče budou rozsvícený, ale já chci, aby byly
Já chci, aby byly zasnutý a rozsvítil se, že jo? Teď by mi to fungovalo přesně naopak. Teď jsou rozsvícen a když bych tam teď navedl nějaký to číslo, tak to číslo by bylo zasnutý a ty segmenty, co mají. Prostě bylo by to naopak, přesně naopak. Já myslím, že mě chápete. Ono se to těžko vysvětlit, ale prostě nejjednoduše naflákejte sem negace, aby to fungovalo tak, jak má. OK, takže to máme. Ještě teda, ještě navedu to redstone si ho navedu takhle vedle, ono by to šlo možná šlo dělat furt do dálky, ale já to chci, aby to zase nějak jako vypadalo a abych pak si ušetřil chození, tak teď to ještě asi trošku přetočíme a já si natáhnu ten redstone, nebude to nic těžkého, takže nepotřebujete to vidět ve full timeu, takže přetáčíme. Tak, jsme zpátky, možná jste tam postřehli i menší střih, to bylo kvůli tomu, že já jsem to stavil poprvé a doporučuji tohle šoupnout trošku dál od tohohle, já jsem to šoupnul hned vedle a tam by se mi přece nevešly ty páčky i ty tlačítka. Takže jenom jsem si tady takhle navedl redstone a to, jak to dáte daleko, nebo můžete to dát třeba za to je jedno. Ale pokud třeba byste to chtěli, já nevím, páčky a tlačítka se vyvést někam tam, tak to doporučuji dát hodně daleko, protože aby se vám tady pak vešlo to vedení těch páček a flip-flopů, pokud byste chtěli. Takže musíte ten celý obvod upravit vašim požadavkům a tak podobně. Tak koukám, že se mi povedly repeatery. Takže teď už se vrhneme k samotné stavbě toho samotného zdroje toho segmentáku. A to uděláme tak, že si uděláme takovýhle, já nevím, jestli to můžeme nazvat plošinky, nebo jednoduše takovýhle plošinky, já tomu nebudu. A bude jich kolik? Bude jich přesně 10 a to z toho důvodu, že vlastně jedna plošinka je pro jedno číslo, že jo? Tam už si pak jakoby naprogramujeme ty segmenty, které se mají zapnout, takže jich bude 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Ještě připomínám, že repeatery budou ve směru tam, že jo? Já třeba taky jsem se splet a dal jsem ty repeatery opačně a to je logický, ale ty repeatery musí být směrem k tomu displeji, protože tady odsaď ten signál půjde tam, že jo? Tady nebude žádný zdroj. Zdroj bude na každý tady té plošince a signál musí jít tam. A ještě když máte repeatery tady někde u těch plošinek, tak musí být ty repeatery na úrovni té plošinky. Teď by nesměly být tady ani tady, musí být prostě pod tou plošinkou, protože já si tady ty takhle postavím, tady takhle ty plošinky, a kdyby ty repeatery byly šoupnuty třeba o blok dopředu, tak už by mi pak vadily ty torče. No, uvidíte. Takže uděláme si tady 10 takovýchhle plošinek a ta plošinka bude 14 bloků tlustá, teda dlouhá, samozřejmě to souvisí s tím, že máme 7 tady těch drah a mezi nimi je jeden blok místa, takže 14 bloků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 a ještě ten první tady budou vlastně už ty páčky, takže myslím, že zase nemusíme ztrácet čas a já to takhle přetočím, takže tudududut. Tak, již jsme zpátky, já jsem si tady udělal samozřejmě ty plošinky a na každou z nich jsem si navedl takhle redstone. Není potřeba žádné repeaty, protože to vychází přesně na 14 bloků, takže takhle jednoduše si na ně navedu repeatery. Ještě si hodím tlačítka, bohužel zapomněl jsem si je dát, takže budu muset ačkoliv nedat zapnout too many items. Připomínám mod jménem too many items, jak nainstalovat, kde stáhnout, všechno to se dozvíte na našem kanálu ve videu, jak nainstalovat mod. Takže sem všude si dáme takhle tlačítka.
dá tlačítka, kecám, páčky, a to vlastně budou ty páčky, kterýma už si budu vybírat to číslo. Takže pokud vy byste ty páčky chtěli jinde, takže prostě opět z každého tohohle bodu si vyvedete redstone, navedete si to třeba sem před ten display a tam si dáte páčky, nebo sem vyvedete signál, hodíte tam té flip-flop a budete tam mít tlačítka. Samozřejmě to byste to museli mít čouplý, já to jenom takhle v rychlosti ukážu, takže to mám jenom tady. Jak jsem říkal, je to potřeba upravit požadavkům vás, že jo, na někom jiném nezáleží, záleží jenom na tom, jak si to chcete postavit. Všechny páčky tady zapnu, samozřejmě nic se neděje, protože to ještě není hotový. Tak a už se blížíme k samotnému, já tomu říkám programování, ale to samozřejmě programování není, ale je to tak skvělý, ale jdeme k věci, takže vy si teď do ruky vezmete tu tabulku, co jsem vám dával ten domácí úkol, tady ji můžete vidět, já vám ji nějak kontrolovat nebudu nebo něco, já myslím, že na tom nic není to udělat, samozřejmě pokud to máte špatně nebo ne, pak poznáte na tom displeji a předělat to. Není vůbec žádný problém. Taky hodně lidí říkalo, že ta tabulka je zbytečná. Ano, je zbytečná, ale pro člověka, který usnadní to obrovskou práci. A vy to potřebujete chápat, vy to nepotřebujete jenom okopírovat. Takže ta tabulka je podle mě pro vás naprostý plus. Takže lidi, co to dělali bez tabulky, ať se hledí svýho. OK, takže jdeme na to. Takže vy si teď koukneme, tady bude vlastně číslo 0. A teď jo, takže začneme tady a tady bude číslo 0. Takže pokud se kouknete na tu tabulku, tak číslo 0 je 1 1 1 1 1 0. No a já si teď pěkně ty segmenty tady kouknu, že jo, a tady vidím segment A vede sem. Takže od Ačka je to všechno až vlastně Gčko, jenom Gčko bude 0. A to samotný provedu, takže si sem, ježiš, torče tam chci dát, ne páčky. Fail, ne, mám tady. OK, takže to udělám tak, že prostě jsem si takhle dám torče. Na každý ten segment, který má být zapnutý, tak si udělám. Tak tam dám takhle tu torč. Samozřejmě teď dělám nulu, já jsem se měl ještě hodit cedulky, že to je 0, 1, 2, 3, 4 a tak dále. Ale na to není čas, takže na programu to jednoduše tak, že tady má být jednička, tady má být jednička, tady má být jednička, tady má být jednička. Tady má být jednička a tady bude nula, takže tady nebude žádný tlačítko. A teď já zapnu speed. A teď, když se koukneme na display, tak je vypnutý. A já teď, když dojedu. Teď byl totální lag, soráč. A teď, když dojedu tady k té páčce, takže to je páčka pro nulu, tak zapnu, respektive vypnu páčku. A zapnou se mi ty torče, které jsem si tam dal. Že jo? Tady žádná torč není, takže se mi ten segment nezap. A samozřejmě tohle všechno vedlo už k tomu vedení, přes negaci se to znegovalo a jede to do těch segmentů a pokud jsem to všechno zapojil a udělal, tak by měla svítit nula. A jasně, svítí nula. Takže tohle je celý ten princip toho segmentáku. Možná ještě nechápete, což je mi líto, ale koukejte, začněte chápat. Ale takhle vlastně na programu veškerý ty čísla, že nebudeme si ukazovat všechny, ukážeme si třeba jedničku, jednička je jenom u Bčka, u Cčka jednička, takže si to uděláme, ještě vypnu speed, takže tady je A, takže Bčko jednička, tady A, Cčko jednička. Takže teď číslo 1 bychom měli mít taky funkční, vypneme, vlastně nám to tam probliklo, dojedeme tam a měla by nám, nebo respektive bude nám svítit, jednička. Jo, ještě koukám, že jsem si teda já jsem vám to říkal, jak jsem vám to říkal na začátku, jsem si to neopravil, ale mám to opraven tady, zatím to není potřeba. Ještě vrátím se k tomu na konci videu, teď ještě teda vám ukážu naprogramovat, abyste to pochopili, že jo, třeba osmička, ta je jednoduchá, tam jsou všude jedničky, takže u osmičky bude všude torč. Já myslím, že už byste to trošku mohli pobrat. Já myslím, že teď je to takový dobrý pocit, když to chápete. Pokud to nechápete, tak doporučuji to video třeba ty obě videa pustit ještě jednou, protože je fakt důležité, abyste to pochopili. Protože pokud to pochopíte, tak jste docela za vodou. Tak, třeba si ještě ukážeme šestku. Já jsem si tady šestka jde udělat několika způsoby. Já jsem si ji udělal tak, že mám šestku 1, 0, 1, 1, 1, 1. Takže už najdu si číslo 6. Samozřejmě mohl bych si to označit cedulkama, já tady mám označen cedulkama, takže 1, 2, 3, 4,
5, 6. Ty bude 7, 8, 9. Oh, fuck. Jo, jasně, jasně, já jsem nepočítal nože. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže šestka bude tady. A to je první segment zapnutý, druhý segment vypnutý a jinak ostatní segmenty zapnutý, takže taky hračka. A to je opravdu celý, já nevím, že asi, že hodně lidí čekalo něco horšího, ale takhle je to celý, teď samozřejmě se na to podívám, mám šestku, zapnu šestku, pěkně dofrčím se podívat na tohle a krásně mi tam svítí číslo 6, takže teď to asi zase skipnu, přetočím a napojím si všechny ty čísla, takže tutru jde na to. Tak, když jsem zpět, teď bychom měli mít už všechny čísla zapojený, hotový, takže vyzkoušíme, já bych si sem ještě mohl hodit ty cedule, ale na to není čas, 1, 2, 3, zkusíme 4, naspeedujeme. Tak to byla trojka, tak jsem to byl vyspočítal, jasně, 0, 1, 2, 3, jo, jasně, 4 je tady, samozřejmě ty cedule jsem tam měl dát, ale není čas, 4 funguje. Takže to je vlastně celý, já než to ukážu ještě takhle ze zhora, tak je to prostě jenom dáte ty toče tam, kde chcete, aby to svítilo. No a to je k dnešnímu, já myslím, tutoriálu všechno, já nevím, jak to bude vypadat, já mám teď záznam skoro 45 minut, budu to muset sestříhat, budu se muset patlat s tím zvukem, což bude možná trošku problém. Ale doufám, že to nějak přežijete. Budu se snažit to udělat nějak dobře, no jednoduše, budu se s tím hodně piplat, nevím jak to bude vypadat ve výsledku, nevím jak někomu budou sedět ty přetáčený úseky, ale uvědomte si, že opravdu teď natáčím 44 minut, tak pokud byste někomu chtěl koukat na 44 minut, tak není problém uploadovat celý video bez přetáčení, jo, ale ne, to. Dál jsem chtěl, samozřejmě ten displej má ještě pokračování, v nějakých pokročilejších redstoneových projektech a tak podobně jste si mohli všimnout, že oni mají třeba tlačítko, který když zmáčknou jednou, tak jim to napočít, tak jim to udělá jedničku, zmáčknou po druhý stejný tlačítko, udělá jim to dvojku a tak podobně. To samozřejmě takhle, můžu to udělat, ono to jde udělat tak, že třeba zmáčkne tlačítko, no vám to automaticky napočítá do 9, že jo, šlo by to udělat přes repeater, šlo by to udělat přes bitový paměti, ale já právě nevím, jestli to vůbec má cenu, jestli by to lidi pochopili, samozřejmě bitový paměti mám v plánu v dalších tutoriálech, ale musím se i přiznat, že někdy takhle vidíte ten segmentový display, k tomu jsem se dostal. Na mém straně světě jsem se pokoušel o zprovození bitový paměti, tam jsem to, je s tím hodně patlanina, takže pokud chcete, aby tenhle display měl pokračování, tak napište, jestli chcete, aby to pokračovalo, aby si se mám ještě patlat s tím, aby to třeba samopočítalo a tak dále, taky vyzkušení napište, jak byste to řešili, protože já sám nemám nějak chuť se s tím patlat, aby to bylo ve finále. Já myslím, že takhle by to mohlo stačit, že jo, užití tohohle segmentáku, já nevím, někde na stadionu, že jo, mohli byste si tam udělat takhle dva segmentáky a počítalo by vám to skóre. A to se mi líbilo, tak hodně lidí píše, jako nevím, ale nevidím využití toho segmentáku. To je samozřejmě pravda, on samotný redstone, pokud se nejedná o napojení dveří a takových věcí, tak moc využití třeba takovýhle ty displeje a takovýhle ty kravenky, co tady zrovna všude mám postaven, moc využití nemá, ale to je stejně, jak kdybyste řekli, proč si kupeš auto, to taky nemá využití, můžeš jít autobusem, že jo, a takhle prostě. Takže takhle prostě, ty odvolno, to spíš říká jenom odpůrci redstone, ale redstone je dobrý. Ne, ale takže příští díl bude někdy, dneska je pondělí, já teda nevím, jestli se k tomu, ono bude fakt s tím audiem, k tomu videu přiřazovat a to bude s tím patlaním, takže buď bude video ještě dneska, nebo až zítra v úterý. Další díl bude někdy příští týden, možná se tam podíváme na jednu takovou malou věcičku, anebo už na ty bitové paměti, anebo teda pokud bude zájem a budu mít chuť, tak na pokračování tohohle segmentáku. Ale já myslím, že pokud jste to pochopili, tak jste určitě spokojený.
Určitě komentujte video, lajkujte video, odbírejte náš kanál. Ještě připomenu, že nás můžete najít taky na Facebooku, na stránce facebook.com/minecraftbox. A to bude asi tak všechno. Já vůbec nemám představu, jak to video bude dlouhý. Je možné, že bude mít půl hodiny, je možné, že bude mít čtvrt hodiny. Vůbec nevím, takže pokud tohle video bylo slabší, sorry, pokud se vám líbilo, díky. Bude to všechno, na závěr jsem si nevymyslel žádný pozdrav, takže to je problém, nevím co řeknu, možná jenom řeknu, že se mějte pěkně a ahoj.